pozdrav. Pracovním klusem vchod, C na levou ruku. FM od stěny ke stěně 5 metrů. C ze středu. A na pravou ruku. E střední krok. C pracovní klus. C A vlnovka od třech obloučí. XA, pracovní cvál a kruh jedenkrát kolem. A pracovní klus. A XC, kruhy změnit. XC, pracovní cvál a kruh jedenkrát kolem. C, přímo. HK, cvalové skoky prodloužit. K, pracovní cval. Klus, B, X, B, kruh. A ze středu, X stát, nehybnost, pozdrav.